chlapci při práci, to se moc často nevidí. To budou asi skládaný okolo. Ale přemluvnu, když to natáčím mu aspoň slušně, ty vole. Koukaj na to děti, ty vole. Čemu nefákej to? Šup, šup. Až nás vyhážou z letiště, ničím jiným se živit nebudeme než kopáním, vole. No jo, ale polučních těch, vole. Lamp. 4-5 za metr. Tak já jdu zavolat toho hajnýho. Jak to tady krásně ničíte. To už je vypuká, to už... Z Binďovi se tam rysuje čbánek, vole. Vem to ty, si to ukazuje. Mně to ukazuje nekopej to blbe. Jako signál, jako to